Vítejte u dalšího dílu putování po ostrově Pak. Dneska jsme vyrazili opět s Kristýnou, tentokrát do Pašského zálivu. Ten je tady za námi, v pozadí je malý přírodní kemp, východní pobřeží ostrova a pohoří Velebit. A my dneska máme plánu navštívit pláž Crnika a pobřeží Pašského zálivu podél pláže Crnika směrem k plážím Bošana a k městu Pak. Tak uvidíme, jak se nám to podaří a jste zváni na cestu s námi. Až do těchto míst se dostanete autem, tady můžete zaparkovat u takové polní silnice, která dříve se využívala mezi, jako silnice mezi Novaliou a Pagem, takže stará silnice do Pagu. A tady tím směrem se už vydáme pěšky objevovat pláž Crnika. Takže tady se nacházíme na pláži Crnika, která sousedí s pláží Svatý Duch a pokračuje potom dále k plážím směrem na Bošanu. Pláž Crnika je zajímavá tím, že před několika lety tady byl nalezen zub sladkovodního krokodýla, který tady žil před asi 15 miliony lety. Tehdy Pašský záliv byl sladkovodním jezerem. Tady také můžeme vidět hnědouhelné sloje, které tady takhle postupují ze břehu z pláže do vody, do moře. A také jsou vidět v reliefu nebo v průřezu tady těch hornin, které vlastně moře vymílá. A souvisí to samozřejmě s těžbou hnědého uhlí v oblasti Kolanského polje. My se nyní půjdeme podívat po pláži Crnika a půjdeme dál směrem k plážím Bošana a uvidíme, co objevíme a kam až nás toto putování zavede. Takže tohle to je uhlí, nebo téměř uhlí. Sype se to a kdybychom to dali na oheň, tak to bude hořet. A ono to i... No to i smrdí jako uhlí. Tady je uhelná sloj. Podívej.
Tady z těch svahů stéká podpovrchová voda a tvoří potom takové malé potůčky, které stékají přímo do moře. Tady to vypadá, že už to nějak končí, ta stezka podél moře. Takže tady asi už je to hodně to pobřeží blízko moře. Tady asi neprojdeme. Tady vlastně asi pravděpodobně došlo k sesuvu a ta pláž je vlastně zasypaná. Jak to tam vypadá? Je tam můl, bláto na spodu? Aha, takový ten jíl, jak tam tím vnitrozemím to vůbec nešlo projít, tam byl rákos a neprůchodný terén, tak jsem se musel vrátit a projít to vlastně tady zpátky podél moře, tady tímto pobřežím. Takže ty pláže, které jsou od Svatého Ducha, potom pláž Cernika, a ve směru na pláže Bošana, Dubrava, Svatý Marko, tady tímto směrem vidíme, že jsou jiné, než byly před pár lety. Jsou tady sesuvy, kůdy a nedá se tady projít. Takže
my teď budeme hledat nějakou cestu, jak se dostat zpátky k hlavní silnici. A tím asi ukončíme dnešní putování po pláži Cernika. Ostrov Pak je přírodní ostrov, kde najdete místa, která vás překvapí třeba svou nedostupností, neprostupností a takovým divokým přírodním prostředím. A myslím, že i to je jakési sdělení z dnešního putování a možná výzva pro další cestování a putování na ostrově Pak. Takže děkuji vám za pozornost a ať jste kdekoliv, mějte se krásně, obzvláště na ostrově Pak. Tady je opravdu ticho. Tady se mimo sezónu na Pagu dá poslouchat ticho.